roku zde v Muzeu Vysočiny Havlíčkův Brod a téma samozřejmě není žádné jiné než letošní oslavy výročí narození Karla Havlíčka. Brodské muzeum se do těchto velkých celoročních připomínek posouvá několika svými vstupy a tím hlavním je právě výstava, která nebude ani tak o Havlíčku jako takovém, ale spíše o české společnosti, jakým způsobem s Havlíčkem pracoval. Havlíček umírá v 1856 a pak najednou vystává spousta jeho hodinu motorů, je zde spousta možných interpretací a právě ta dlouhá doba, která do současnosti je, tak obsahovala několik verzí Havlíčka a všechny vám právě zde se pokusíme představit. Nepůjde jenom o způsob interpretace, ale také půjde o způsob, jak byl třeba Havlíček prezentovat. Za mnou je spousta jeho list od různých významných autorů a to je jenom to něco málo, co na této výstavě uvidíte. Pevně věřím, že se uvidíme a tato výstava končí 23. ledna příštího roku.